Když přicházíme k letadlu, koridor, řada lidí, vidím hlavu kabiny pro stevardy a stevardky a už vím, že něco není pořád. Tady jste kyselé, je velmi profesionální, lidi posílá na místo a když už všichni spíme v letadle a ona přichází a roznáší šampaňský, tak já jí říkám, to vypadá, že máte velmi, velmi náročný den. Tahle taktika se jmenuje etiketování. To znamená, že to, čeho jste si všimli na emoci, tak to pojmenujete a pojmenujete to nahlas. Velmi důležitý je ale tvar, ve kterém to vítáte. Nesmíte říkat, vidím, že máte těžký den, protože to byste mluvili o sobě a to není empatie. Naopak, vy musíte věnovat pozornost člověku na druhé straně a použít neutrální tvar. Vypadá to, působí to nebo zní to. Vypadá to, že máte dneska velmi, velmi těžký den. Díváte se na člověka na druhé straně, netváříte se u toho jako kakabus, neděláte poker face a čekáte na reakci. Reakce mohou přijít dvě, ta jedna je ne, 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 ale a začnou vyprávět, anebo řeknou ano a začnou také vyprávět. V každém případě, ale potom fungujete jako zpovědník, jako farář, protože ten člověk vám začne vyprávět svůj příběh a začne vám vyprávět to, co ho právě trápí. A tomu se ve vyjednávání věnujeme. Ta šéfová kabiny deeskalovala svoje emoce během 20 nebo 25 vteřin. Řekla, že má opravdu těžký den, že jí vypadly nějací zaměstnanci a že ona už letí třetí let bez přestávky a bez odpočinku a je hrozně. Když jste se jí zeptali, jestli jí může s něčím pomoct, říkám, můžu za vás třeba rovně šampaňský nebo hostí. Takže začala smát a řekla, že jsem letl první. Kdo si všiml, že je unavená. Když deeskalujete emoce a když uděláte třeba potom absurdní nabídku, že tomu člověku pomůžete, tak máte velkou šanci, že si vytvoříte vztah. A od té chvíle, dámy a pánové, my jsme měli ten nejlepší servis ever v Ethiopian Airlines. Podle mě žádný pasažer, žádné aerolince neměl takovou pozornost jako já a mý nejvíc.